Co jsem dostal? Jsem. To bylo před 3 roky, ne, ty si co se tam jednou? Kamo, to jsem nedělal. No, pěstí to bylo. Ty krásu, dobrý. Bolela tě aspoň fakt pěstička? Krev. Bolela tě krev. A na kopec si podívat, co si vybral. Počkej, no, ne, jestli se mi povede, I'll tab note, help, help. A jdu. Tronik, to je. Načítá se mi to. Já si myslím, že mám docela jako divně, když prostě všichni je používají na to, aby se dostali víc ze hry Alt Tab a já jako jediný používám to Windows tlačítko. Já to teďka používám to taky, for real. Počkej. Screen pozastaven. A počkej, co ostatní používají vůbec? A, dobrý, už to vidím. Aha. Je prostě taká set of XL levelu. Nevidím, co tak nevidím. 4% tak a scéna ven. Holy shit. Kamu to vys... Vypnul jsem Concaved Memories. Jo, ty seš dobrý! Super. Michal spadí. Mami, já jsem ve videu, hory to z... Oba! Co se to hoří? Subscribe tu! Nikomu! Subscribe tu... Cobra Blitz! Ne! Na jo, ne?